Takže osmá lekce je o místu zjevení. Pamatujete, říkal jsem, že pustina pročišťuje, je to místo k vybudování síly, také místo zjevení. A toto je mým nejoblíbenějším aspektem pustiny. Abych to otevřel, chtěl bych jít do knihy Izajáše. Půjdeme do 40. kapitoly. Hlas volá v pustině. Připravte cestu hospodinovu, napřímte v pustině silnici pro našeho Boha. Víte, že to byli překladatelé, kteří do textu vložili interpunkci? Osobně věřím, že zde udělali chybu. Myslím, že by to nemělo. Vidíte tu dvojtečku? Ta dvojtečka by tam neměla být. Měla by být tady. Hlas volá, dvojtečka, uvozovky, v pustině připravte cestu hospodinovu. Proč tomu věřím? Napřímte v pustině silnici pro našeho Boha. Takže silnice je připravena v pustině. Vidíte, na co se snažím poukázat? Ano, Jan byl hlasem volajícího v pustině, nepochopte mě špatně, ale co říkám? Skutečně věřím, že takový má být ten význam. To je jenom malá námitka, nedělejte z komára velblouda. Tady je ta věc, podívejte se, co tu Bůh říká. Hlas volá, v pustině připravte cestu hospodinovu, napřímte v pustině silnici pro našeho Boha. Otázka, která vyvstává, co je to u silnici? Co je to u silnici, která je připravovaná v pustině? Sledujte, to je skvělé. Musíme se podívat, Izajáš 35, 5 kapitol V pustině i bez vodázem budou jásat. Bude tam silnice. Kde je to tam? V pustině. Cesta, která se bude nazývat cestou svatou, neprojde po ní nečistý. Takže... Silnice, kde každé pokřivené místo je vyrovnáno, nerovná plocha je vyhlazena, hory jsou snížené, údory zasypány. Tato silnice se nazývá Cestou Svatou. Proč je tak, tak důležité? Protože písatel Židům říká: Usilujte o svatost, bez ní žádný člověk neuvidí Boha. Když slyšíte, uvidí Hospodina, nepřemýšlejte o umírání, že půjdete do nebe, nikdy tam neuvidíte Boha. Dívám se na to takto. Podívejme se třeba na prezidenta Spojených států. Mně je 59 roků. Myslím, že už jsem zažil asi 12 prezidentů. Toto je můj 12. prezident, dobře? Nikdy jsem osobně nespatřil prezidenta Spojených států. Nikdy. V mém životě jsem nebyl v přítomnosti prezidenta Spojených států. Dobře. Co vyní američani? kteří pracují s prezidentem každý den, jsou to také prezidentovi přátelé, tím mohou přijít do jeho přítomnosti, vidívají ho denně. Dobře? Když pisatel židům říká, usilujte o svatost, bez ní žádný člověk nespatří pána, tak říká, pokud skutečně chcete být v boží přítomnosti, musíte usilovat o svatost. A toto miluji na pustině. Protože, jak si vzpomínáte, tak nejsme schopni vidět naše nečistoty. Ta pec na poušti je tím, co odhaluje a my se můžeme pročišťovat a užívat si Jeho přítomnosti. A myslím si, kdyby lidé byli upřímní, tak pokud žijete v hříchu, neposloucháte Boha, tak si neužíváte Jeho přítomnosti. Je to jako, kdybych uh, si založil vůči Lise, že bych chodil do postele s jinými děvčaty. Ano, stále bych s ní technicky byl ženatý ale nezdílela by se mnou tajemství svého srdce. Boží přítomnost, kdykoliv o ní slyšíte, to je důvěrnost s ním. Víte, lidé se mě pořád tají a říkají, kde bereš tu moudrost, co je v tvých knihách? A já na to důvěrnost. A tak proto nechci páchat cizoleství vůči Bohu a chodit do postele se světem, protože nechci ztratit ten důvěrný vztah s ním. Dává to smysl? A tak je velmi důležité, abychom pochopili, že konečným důsledkem pustiny je to, že Bůh říká: Dávám ti příležitost, abys byl schopen vejít do mé přítomnosti, protože Bůh nesnese nečistotu ve své přítomnosti. Proč? Protože by měl projevit svou slávu v přítomnosti dobrovolného hříchu, tak by nastala situace Ananiáše a Safiry, jako nastala ve skutcích 5. kapitole. Boží přítomnost byla tak silná na Petrovi, že chodil po venku a na ulicích, slovo ulice je v množném čísle, leželi tam, ulice byly plné chromých, nemocných, s chorobami a ti byli uzdravováni jen tím, že Petr procházel kolem. Boží přítomnost na něm byla tak silná. Dobře, proto nám Bůh dává tu výsadu, že nás vezme do pustiny a proto že se nám chce ukázat více, než my sami chceme, aby se nám ukázal. Přemýšlejte o tom. Chci, abyste o tom přemýšleli. Chci, chce se vám ukázat víc, než je vaše touha potom, aby se vám ukázal. To je celý důvod, proč Bůh vyvedl děti Izraele na použ na jeden rok. Myslím si, že to místo, o které Možíš říkal Faraonovi, nech můj lid odejít, Neříkal, že půjdou, aby získali zaslíbenou zemi. Neustále opakoval, že půjdou do pustiny a budou tam uctívat. Že půjdou do pustiny a vstoupí do boží přítomnosti. Přemýšlejte o tom. To způsobilo, že Mojžíš neměl žádnou touhu jít zpět do Egypta, do nejokázalejšího, nejbohatšího místa na světě. Mojžíšův postoj byl, s tímto místem jsem skončil. Byl jsem v boží přítomnosti a vím, jak je to skvělé. Nic nepřekoná boží přítomnost. Proto pisatel Židům říká, že pohrdl přepichem a pohodlím Egypta, protože vyhlížel odměnu a tou jeho odměnou byla boží přítomnost. Takže Mojžíš, když je vyvedl, tak je přivedl do pustiny a víte, kterým směrem šli. Vedli je na Sinaj, protože tam byl ten hořící keř. Jeho postoj byl lidi. Chci, abyste se potkali s Bohem tak jako já, protože jakmile se potkáte s Bohem, už nikdy nebudete chtít jít zpět. Vidíte, co se snažím říct? Poslouchejte, co řekl Bůh. Mojžíš vyvedl ty lidi z Egypta. Jsou na úpatí hory Sinaj a poslouchejte, co Bůh říká. Říká, sami jste viděli, jak jsem naložil s Egyptem, ale vás jsem nesl na orlí křídlech, přivedl jsem vás k sobě. To jsou slova, která bude říkat synům Izraele. Toto říkal všem těm třem milionům lidí. Ten záměr, se kterým jsem vás vysvobodil z Egypta, ze světa, je, abych vás přivedl k sobě, protože s vámi chci mít vztah. Dokážete si to představit? Jako třeba sledoval jsem svou ženu, jak nosila naše čtyři syny po devět měsíců. Musel jsem tolerovat tu nepřítomnost mého syna. Sledoval jsem Lisu, jak se objímá, cítila jsem kopnutí, všechno to. A říkal jsem si, jak to, že ona to může zažívat a já ho těch devět měsíců ani nezahlédnu. A pak přijde narození, ten den zrození. A já říkám, no tak honem, makej samozřejmě, že jsem věděl, že to budou kluci. No tak dělej, chci vidět svého syna. A pak se narodili. Jsem nadšený, přemýšlejte o tom, jak jsem musel radovat, to je ten druh radosti, který měl Bůh. Ani nemůžu. Těšil jsem se na tyto lidi, kteří byli v otroctví 430 let u egyptianů. Jsem tak nadšený, že se jim můžu ukázat. Se stoupit dolů, ukáže se a oni všichni utekli. A tady je vidět ten nesku, skutečný problém, způsobující stěžování si a reptání, a tím, že lidé měli větší zájem o boží požehnání než o jeho přítomnost. Zatímco Mojžíš měl větší zájem o boží přítomnost a ohledně požehnání, jo, ty jsou dobrý. Ale víte, takhle by to mělo být v našem životě. Měli bychom vážně větoužit po boží přítomnosti a měli bychom se těšit z požehnání, která nám dává. Ale pokud usilujeme o požehnání a tolerujeme Jeho přítomnost, tak budeme na Pustině po zbytek svých životů. Skončíme naprosto stejně, jako skončil Izrael, nebo jako skončil král Saul. Takže v knize je zaznamenáno, když jsem procházel jednou z mých pustin, tak víte, myslím tím pustiny. Pamatuju si tu první, ta byla zajímavá. První trvala asi 18 měsíců, poslal jsem ji v minulé lekci. To bylo, když jsem se snažil splodit Izmaela, že? Dobře, ta další byla úplně jiná pustina. Myslím tím můj šéf, šéf mého šéfa, všichni mě chtěli vyhodit. Byl jsem obviněn, že jsem udělal věci, které jsem neudělal. Prostě jsem zažil úplně jinou zkoušku pustinou. První byla o nepřítomnosti příslibu. Teď jsem byl pastor mládežek kázal jsem, mám to skvělé uvolnění v tom, že konečně mohu kázat, čemu jsem byl povolán, ale všichni po mně jdou. Myslím tím, každý, kdo je nějak důležitý v mém životě a jsem obvinován z věcí, které jsem neudělal, prostě úplně jiná pustina. Mluvíte vy nebo někdo, koho znáte jiným jazykem než anglicky? Chtěli byste více inspirovaného vyučování od Johna Alice Bivír? Jděte na cloudlibrary.org stránku, kde můžete stahovat zdarma zdroje a videostreamy. Vyberte si svůj jazyk, vyberte si svůj zdroj a rozsáhlé knihovny, e-knihy, videoposelství, audioknihy a vyučování, TV programy, Bible a mnohem více. Zjistěte více? Jděte na cloudlibrary.org. A pamatují si, že ke mně Bůh promluvil. A jak tato pustina začala, bylo, když jsem byl mládežnický pastor a byli jsme v největší televizní stanici ve střední Floridě. Byli jsme v pořadu v 10 večer v sobotu. A musíte si uvědomit, že v těch 80. letech televize bylo všechno. Neexistovaly sociální média, žádný YouTube, nic takového. Takže jediná věc, kterou lidé mohli sledovat v té době, byla televize. A my jsme tam byli v 10 večer. To byl hlavní vysílací čas. A já jsem byl s postem, že chci dosáhnout v mládeže. Naše mládež to podporovala, náš hlavní pastor byl nadšený. Všechno šlo skvěle. Měli jsme reklamu na největší křesťanské rádiu, stanici ve střední Floridě. Naše mládež rostla v té době byla asi třikrát větší než v době předchozího pastora. A já jsem modlil jednoho dne ráno a v té době jsem tam byl jenom asi devět měsíců. A modlil jsem se a Duch Svatý řekl, odstraním tě z pozice toho mládežnického pastora. Pošlu tě na východní, na západní pobřeží Spojených států, do Kanady, Mexika, aliasky na Havaj, aby vykořenil, vytrhl, budoval a stavěl. A já na to, Ooo. A já jsem se zrovna venku modlil a byla tam taková krátká tráva a za ní byla hlína a poté tam byla taková vysoká přepichová tráva. A svatý mi řekl, takhle to udělám ve tvém životě. Řekl mi, krátká tráva je obrazem toho, jak jsi produktivní mém království až doteď. Pak pokračovat ta hlína, to je pustina, kterou tě provedu. A dodal, ta vysoká tráva je autoritou pomazáním, ve kterém budeš kráčet, až tím projdeš. Tak jsem přišel domů, řekl jsem to Lise, řekl jsem mi, víš, a Lisa na to, a kde jsme teď? Jsme už na konci té hlíny? Já na to, ne, pán mi ukázal, že jsme na konci té krátké trávy. A právě se chystáme vejít do pustiny. A následujících 18 měsíců, teda můj přímý nadřízený dělal vše, co mohl, aby očernil mé jméno, aby mě vyhodil. Takže to byla úplně jiná situace, dobře? A pamatuji si, že to v jedné chvíli bylo tak zlé a tehdy jsem vnímal, že pán říká, abych se postil a tak jsem to na 40 dní udělal, ale postil jsem se jen od oběda. A co jsem udělal, že jsem chodil na kůr a tam jsem se modlil, protože mě tam nikdo nemohl slyšet, a to jsem si myslel, později jsem zjistil, že mohli nicméně, co jsem dělal to toho člověka, který se mi snažil vyhodit, štvalo ještě víc. Ale pak jsem měl sedm dní, kdy jsem prostě nejedl vůbec žádné jídlo. Pamatuji si, že během té doby jsem byl zase na kůru a prostě jsem se modlil a najednou, a víte, jaké to je, když se skutečně odlivě modlíte, najednou mi z úst vyšlo, pane, nezáleží na tom, jestli jsem uprostřed pouště, kde se mnou není nikdo, nebo jestli kážu milionům, na obou těch místech budu dělat to samé, hledat tvé srdce. A najednou se mi rozsvítilo a viděl jsem, co Bůh dělal a řekl jsem, bože, přesně tohle si ve mně dělal. Přivedl si mě na místo, kde vidím tebe jako mé dědictví, mou první lásku a ne službu, či cokoliv jiného. A tak, až přijde změna, tak si z toho, co si skrze mě už vykonal, neudělám modlu. Neopustím tě, mou první lásku, nebudu milovat službu, namísto tebe mé srdce zůstane správné. Tady přesně cituji z knihy Bože, kde jsi, ve které o tomto mluvím. A tak víte, toto přesně byl ten moment změny pro mě. Uvědomil jsem si, že mé uspokojení nepřichází ze služby. Víte, co se stává, je to, že služebníci se zamilují do své služby a pak přijdou o tu pravdu toho, proč vůbec sloužíme. Že to je kvůli naší vážnivé lásce k Ježíši. A právě tehdy jsem si uvědomil, že Bůh mě ochraňuje od toho, abych neudělal modlu ze služby a kdybych si ji udělal, tak to znamená, že služba ovládá můj život. To by znamenalo, že služba diktuje, co bude dělat, to znamená, že mě ta služba buď uspokuje nebo ne, a není tím, co Bůh pro nás chce. Když se podíváte na Mojžíše, Mojžíš byl někde na poušti, nejdříve se tady snažil vysvobodit Izrael podle svých schopností a Bůh na to potřebuje zakusit poušť. A tak je někde na poušti po 40 let tam pase ovce. A pak čteme o tom, že Bůh přišel a zjevil se mu. A podívejte se, co tady Možíš říká. Možíš si řekl, odbočím a prohlédnu si ten veliký úkaz. Podívejme se na to slovo odbočím. To proto, co je v následujícím verši. Když hospodin viděl, že odbočil. Dobře, toto je důležité. Bůh viděl, že Mojžíš má větší zájem o to, co se děje v Bohu, než o cokoliv jiného. Zavolal na něj Bůh z Mojžíši, Mojžíši, ten odpověděl, tady jsem. Tehdy byl Mojžíš pověřen, aby šel a vysvobodil boží lid. Když se podíváte na Jana Křtitele, uvidíte v Lukáši 3. kapitole toto. Za velekněze Ananéše a Kajfáše. Toto byli ti dva, kteří dělali ty velké náboženské věci, měli ty nejpopulárnější služby. Myslím, ti byli těmi nejznámějšími lidmi v celém národě. A zatímco dělali, co dělali, stalo se slovo Boží k Janovi. A kde? V pustině a šli za ním všichni, aby ho poslouchali. To je to, co Ježíš myslel, když říkal, co jste vyšli do pustiny uvidět. Rákos, který se kymáci ve větru, viděli jste někoho oblečeno v královském rochu, takový jsou královských palácích. Vyšli jste, protože tam byl člověk, který měl ve svých ústech slovo hospodinovo. A je zajímavé, co se stane, když někdo něčím takovým projde a Bůh potom vloží slovo do jeho úst. Teď už to není jenom nějaká ozvěna, ale ten člověk je někým, kdo skutečně má poselství z nebe. A když se podíváte na mou historii, vše, čemu jsem byl vyučován, mé církvi byla prosperita víra, přivlastnění si boží příslibu, požehnání boží a naše dědictví. Nikdy nemluvili o svatosti, nikdy nemluvili o boží bázni. Dobrá, bylo to v té poušti, kdy mi Bůh zjevil slovo, které ponesu po zbytek svého života a to slovo bylo o boží bázni a svatosti. Takže to nebylo tak, že bych mohl říct, že jsem byl vyučován svými pastory a učiteli, a to proto, že jsem o tom nikdy neslyšel. Bylo to volání v pustině, když jsem byl zoufalý. Tehdy se mi Bůh začal ukazovat. Když byste se podívali na Apoštola Pavla, podívejte, oznamuji vám, bratři, že evangelium, které jsem vám zvěstoval, není podle člověka. Neboť jsem mi nepřevzal, ani se mu nenaučil o člověka, ale skrze zjevení Ježíše Krista. Odešel jsem do Arábie a pak jsem se zase vrátil do Damašku. Přečtu vám něco z New Commentary Dictionary. Proč šel Pavel do Arábie? A tady vám to přečtu. Experti prohlašují, že se stáhl do Arábie, aby strávil delší čas na modlitbách. Já věřím, že Bůh ho poslal do pustiny. Meditaci a rozjímání nad tím velkým zážitkem, kterým prošel dříve, to slovo Arábie se znovu objeví v Galackém 4.25 jako místo, kde je hora Sinaj. Takže tady je Pavel, je to Hebrej z Hebrejů, je to Farizeus, jeho myšlení je musím jít na Sinaj. Musím se ujistit, že to, co mám, není špatné. A to bylo vše, co věděl. Vše, co věděl, co má udělat. A já osobně věřím, že Duch Svatý ho tam vedl. A tak na základě této narážky někteří spekulovali, že Pavel šel tak daleko na arabském poloostrově, až došel k hoře Sinaj, na místo, kde Mojžíš přijal ten původní zákon. Samozřejmě, že je to tak. Když se podíváte na Apoštola Jana, tak toho se snažili zabít. Zabít Apoštola tím, že ho dali do vařícího oleje. A když ho vytáhli, tak si tam chválil pána. A řekli si, tohoto člověka nedokážeme zabít, tak ho poslali na opuštěný ostrov jménem Patmos a tam přijal zjevení Ježíše Krista. Když se podíváte na Davida, David je na poušti a tam se mu Bůh ukáže jako hospodin, který je můj pastýř a David se pak stal největším pastýřem v celém Izraeli. Když se podíváte na všechny ty lidi v Bibli, zjistíte, že boží zjevení to, co je pak proneslo zbytkem jejich životu, přišlo v době, kdy ti lidé byli v pustině. A pak toto je mým nejoblíbenějším aspektem, nejoblíbenějším záměrem pustinu a to je místo, kde se Bůh zjeví. A vím, že to udělá i pro vás.